Kdykoliv já vstoupím do takovéhle jihočeské vesnice, tak si říkám, ano, to je nádherný a je strašná škoda, že nic podobného dneska nevzniká. A jednou mě upozornil kamarád architekt Michal Kuzemenský, že pravděpodobně ani vzniknout nemůže a nevznikne, protože tomu brání celá řada legislativních nařízení. To úplně nejjednodušší se týká umisťování staveb na pozemek, kde vy, když si chcete něco postavit na svém pozemku, tak abyste nemuseli žádat o nějakou složitou výjimku, tak to musíte udělat minimálně 3 metry od hranic pozemku dovnitř. Takže velmi těžko se vám dneska postaví dům na přesnou hranu pozemku, přestože si myslím, že v mnoha případech by to bylo naprosto správně. Mimochodem, Luigi Snozzi kdysi v Monte Carasu takovýhle pravidla zavedl a myslím si, že to tomu městečku strašně pomohlo.